Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh z vinařské oblasti, kde se mají spojit dvě zemědělská družstva. Komedii o dvojici, která si tuze ráda vymýšlí. Nebo výjimečný filmový příběh o odvaze a nezlomné vůli. Zlatá réva, roztomilý člověk, nebo už zase skáču přes kaluže. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.